Tak, díky za slovo a vítejte na mé prezentaci. Já dnes budu mluvit o udržitelnosti a o tom, jak naše spolupráce může přinášet pozitivní výsledky jak pro váš biznis, tak i pro naší planetu. Začneme trošku z obecna, postupně se přesuneme k našim konkrétním činům v této oblasti, řeknu vám o našem programu HP Amplify Impact a také, kde získáte přístup k jednotlivým nástrojům, které vám pomohou vyvíjet se v této oblasti. Dnes už nejsou spotřebitelé jen pasivními diváky, ale aktivními účastníky. Téměř 97% lidí je připraveno podniknout kroky k tomu, aby žili ekologičtěji a 88% z nich očekává, že značky jim v tom pomohou. Tato poptávka po udržitelnosti není jen záležitostí spotřebitelů, ale i firem, a to je něco, na co bychom měli reagovat. Pro nás je důležité, abychom vytvořili produkty a řešení, které nejen splní očekávání našich zákazníků, ale i přispívají k lepšímu světu pro všechny. Dnes mají podniky, které se zabývají udržitelnými produkty, službami a řešeními, jedinečnou příležitost vytvořit dlouhodobou hodnotu a prosperovat v nízkouhlíkové ekonomice. Každé rozhodnutí, které dnes podniky činí, je pod drobnohledem. A to je pro nás příležitost ukázat, že naše hodnoty jako společnosti se shodují s hodnotami našich zákazníků. IT profesionálové hrají klíčovou roli v podpoře udržitelných rozhodnutí ve svých organizacích a my jsme tady, abychom vám při této cestě pomohli. Ze začátku bych vás rád uvedl do kontextu HP a udržitelnosti. Jak už jste pravděpodobně slyšeli, HP má ambici být nejudržitelnější technologickou společností na světě. Naše historie je plná inovací a udržitelných kroků, ať už se jedná o recyklaci počítačů již od roku 1987 nebo první měření uhlíkové stopy v roce 2013. Naše úsilí bylo za posledních 10 let oceněno 114 různými oceněními za udržitelný dopad. A to nás motivuje k dalším krokům. Chceme být příkladem pro ostatní společnosti a ukázat, že je možné prosperovat a zároveň chránit planetu a lidská práva. Jedním z těchto ocenění, na které jsme opravdu hrdí, je trojnásobné hodnocení AAA od Carbon Disclosure Project, což je největší nezávislý systém hodnocení environmentálního dopadu a transparentnosti firem, který funguje již od roku 2000. Toto hodnocení nás vyzdvihuje v oblastech klimatu, vody a lesů, kde jsme dosáhli již po několikáté v řadě nejvyššího hodnocení mezi všemi technologickými firmami. Proč je pro nás toto ocenění tak důležité? CDP poskytuje komplexní informace o klimatickém dopadu firem a umožňuje nám posoudit, jak úspěšně a transparentně se naše společnost vypořádává s klimatickými výzvami. CDP hodnotí více než 23 000 firem celosvětově a toto ocenění nám dává jedinečnou pozici jako lídra v oblasti udržitelnosti a transparentnosti. Navíc každým rokem se zapojuje stále více společností do tohoto programu a to nám potvrzuje, že zájem o udržitelnost neustále roste. Naše strategie v oblastech ochrany klimatu, lidských práv a digitální rovnosti je pevně zakořeněna v našem závazku k udržitelnosti a společenské odpovědnosti. V oblasti ochrany klimatu se zaměřujeme na snižování našeho uhlíkového dopadu, cirkularity a podporu obnovy přírodních ekosystémů. V rámci lidských práv aktivně pracujeme na zajištění spravedlivých pracovních podmínek a důstojného zacházení s pracovníky v dodavatelském řetězci po celém světě. Spolupracujeme s našimi partnery a organizacemi na monitorování a zlepšování pracovních podmínek. V oblasti digitální rovnosti se snažíme zajistit, aby všichni měli přístup k digitálním technologiím a zdrojům, ať už se nacházejí kdekoliv ve světě. Snažíme se snižovat digitální propast tím, že poskytujeme technologické zázemí a vzdělávací příležitosti pro komunity po celém světě, aby mohli rozvíjet svůj potenciál a zlepšovat své životní podmínky. Celosvětový přístup k udržitelnosti hezky vystihuje následující krátké video. Sustainability. Everyone is trying to do better. We're making promises. Promises our kids need us to keep. Setting climate goals. Good start. Cutting absolute emissions in half this decade. Even better. But climate action is now expected. Real sustainable impact comes from companies willing to go beyond proud promises. Companies like HP, who have been doing the right thing for decades.
Here, sustainable impact starts with people in nurturing the balance between climate action, human rights, and digital equity. Each interconnected, united for the greater good in service of humanity. Like improving working conditions for Haitians in ocean-bound plastic collections, whose children can go to tech-enabled learning centers, where their stories are told in their mother tongue language and published in partnership with NABU. So, let's go beyond the status quo, beyond lofty promises, beyond expectations. Because for us, it's not just about leaving the smallest footprint. It's about making the biggest impact. Pojďme se ale nyní podívat, jak vylepšujeme naše produkty a služby, aby byly šetrnější k přírodě. Pokud jako většina firem usilujete o snížení své uhlíkové stopy a přispění k vytvoření cirkulární ekonomiky, pak i samotný nákup našich produktů a řešení vám v tomto směru může výrazně pomoci. Zaměřujeme se totiž na 4 hlavní oblasti. Zvyšujeme energetickou účinnost našich produktů, čímž snižujeme jejich uhlíkovou stopu. Vytváříme produkty bez zbytečného odpadu a každým rokem zvyšujeme využívání recyklovaných materiálů při jejich výrobě. Obnovujeme přírodní systémy prostřednictvím využívání odpadního plastu z oceánu a ochranou globálních lesů. A prosazujeme dlouhodobé využívání výrobků a navrhujeme produkty s ohledem na jejich dlouhou životnost a jednoduchou opravitelnost. Když jsme oznámili vizi vytvoření nejudržitelnějšího portfolia PC na světě, věděli jsme, že to bude vyžadovat velké investice do návrhu a inženýrství. Tento výzkum nás dovedl až k dnešnímu dni, kdy můžeme s hrdostí oznámit, že HP má jedno z nejudržitelnějších portfolií PC na světě. Jak to víme? Toto tvrzení opíráme o EPEAT, Ecolabel, s cílem pomoci zákazníkům ve veřejném i soukromém sektoru vyhodnocovat, porovnávat a vybírat produkty na základě komplexních kritérií, zahrnující nejen celý životní cyklus výrobku, ale balení, řízení recyklace nebo společenskou a environmentální odpovědnost. Tyto argumenty nejenže zahrnují atributy produktu, ale také zdůrazňují, jak fungujeme jako společnost. Od roku 2020 má HP globálně více produktů EPEAT Gold a Silver pro osobní systémy než jakýkoliv jiný dodavatel PC. Víme, že mnoho našich nejnáročnějších zákazníků hledá EPEAT při nákupu našich produktů. HP má ve více zemích registrovaných více produktů EPEAT Gold než jakýkoliv konkurent. V roce 2022 bylo 88% modelů osobních systémů a 80% modelů tiskáren HP registrováno v EPEAT. Nicméně nekončíme jen s kritérii EPEAT. Inovujeme například i využíváním plastů, které by jinak skončily v oceánu. Od roku 2016 jsme použili více než 1700 tun těchto plastů, což je v oblíbeném přepočtu asi 1360 fábí. Celkem jsme veškerých recyklovaných plastů použili přes 32 000 tun, což představuje 15% veškerého námi použitého plastu při výrobě, nebo asi 26 000 fábí. Od roku 2019 do roku 2022 klesla spotřeba energie u produktů osobních systémů průměrně o 16%. A v prvním čtvrtletí roku 2023 dosáhly naše osobní systémy našeho cíle pro rok 2025 eliminovat 75% jednorázového plastu v obalech a 100% balení PC a monitorů jsou již od roku 2023 bez polystyrénu. Udržitelnost je klíčovou součástí naší filozofie a přístupu i u tiskového řešení. S naším přístupem Forest Positive Printing se každá stránka, kterou vytisknete, stává součástí našeho závazku chránit, obnovovat a spravovat lesy ve stejném rozsahu. Spolupracujeme s našimi partnery, včetně organizací jako je WWF a Conservation International, abychom aktivně přispívali k ochraně lesů po celém světě. HP také přichází s vůdčí iniciativou v oblasti tiskových služeb. Naše Managed Print Services nabízí nejen flexibilitu a zabezpečení, ale v roce 2020 jsme uvedli na trh nejkomplexnější a certifikovaně uhlíkově neutrální tiskové služby na světě. To znamená, že naše služby zahrnují všechny fáze životního cyklu, od těžby surovin, výroby, používání jak samotných tiskáren, tak spotřebního materiálu a papíru, až po konec služby. Tímto způsobem minimalizujeme emise uhlíku a přispívání k ochraně klimatu.
A konečně, hlavně díky vám, naši zákazníci dosud recyklovali více než 1 miliardu kazet ingoustů a tonerů z HP Planet Partners. Tímto způsobem nám enormně pomáháte minimalizovat škodlivý odpad. Pojďme se ale nyní přesunout k HP Amplify Impact. HP Amplify Impact je náš komplexní program navržený k rozšíření udržitelné strategie společnosti HP na její obchodní partnery v komerčním programu Amplify. Už od roku 2021 umožňuje tento program partnerům aktivně přispívat k pozitivní a dlouhodobé ochraně planety díky využití udržitelných programů a nástrojů poskytovaných společností HP. Program je pro partnery strukturován kolem stejných pilířů, jako má udržitelná strategie HP, tedy ochrana klimatu, lidských práv a digitální rovnosti. Navíc jsou tyto pilíře rozšířeny o udržitelnost jako obchodní příležitost a základy strategie udržitelnosti. Partneři, kteří se dobrovolně zavážou k účasti v programu, obdrží od HP školení a nástroje, které jim pomohou stanovit a dosáhnout svých udržitelných cílů. Program zahrnuje podporu partnerům při maximalizaci udržitelných obchodních příležitostí a doprovází je na jejich udržitelné cestě. Partneři pak mohou využívat nástroje, jako je hodnocení tiskové flotily nebo průvodce nákupem IT. Pro partnery, kteří úspěšně splní požadavky programu, HP nabízí uznání, jako je označení 3, 4 a 5 hvězdičkový partner. Tyto úspěchy pak můžete sdílet pomocí sady nástrojů HP pro sociální média. 3, 4 a 5 hvězdičkoví partneři jsou pak přednostně uvedeni v celosvětové databázi resellerů na webu HP. Pokud si potenciální zákazníci chtějí vyhledat vhodného partnera pro spolupráci a chtějí si vybírat pouze z firem, které berou udržitelnost opravdu vážně, mohou tak učinit jednoduchým zakliknutím tlačítka Sustainability. Následně se výběr v dané oblasti omezí pouze na 3, 4 a 5 hvězdičkové partnery. Hodnocení tiskové flotily, Print Fleet Assessment, je jedním z dalších nástrojů dostupných pro naše Amplify Impact partnery. Používá se k vyhodnocování spotřeby energie a finančních nákladů na provoz tiskového parku. Je to užitečné zejména pro zákazníky, kteří dbají na udržitelnost a zajímá je, jak dosáhnout vyšší energetické účinnosti se svými tiskovými řešeními. Jak tato služba funguje? V partnerském portálu si stáhněte formulář, vyplňte do něj instalovanou bázi tiskáren u vašeho zákazníka, přidejte k tomu váš připravovaný projekt a odešlete k nám na HP. Do týdne vám poskytneme data ve strukturované prezentaci, abyste mohli vašemu zákazníkovi odprezentovat možné úspory při přechodu na naše řešení. Tento nástroj je dostupný všem našim Amplify Impact partnerům. Je omezen pouze na tiskové produkty a obecně se používá u nabídek nad $50,000. Detailnější informace vám poskytne váš kontakt v HP, nebo detaily, včetně zmíněného formuláře ke stažení, naleznete přímo ve vašem partnerském portále v sekci Amplify Impact Initiative Hub. Jedním z hlavních cílů je vám poskytnout potřebné tréninkové materiály a nástroje, které vám pomohou oslovit zákazníky a uzavřít udržitelné obchody. Všechny tyto materiály naleznete v partnerském portále, nebo je pro vás držíme na sdíleném disku s marketingovými a aliančními materiály, případně přes QR kód, který vidíte na tomto slajdu. Jeden materiál, který bych chtěl vyzdvihnout, je IT Purchasing Guide, ve kterém naleznete detailní návod na zadávání udržitelných kritérií při zadávání zakázek. Tento dokument pro vás pravidelně připravujeme jak pro počítače, tak tiskárny i spotřební materiál. Na závěr chci upřímně poděkovat všem našim partnerům za jejich skvělou práci v programu HP Amplify Impact. Bez vaší podpory bychom nedosáhli toho, čeho jsme dosáhli. Zvláštní uznání patří partnerovi Cezar Trade za jejich úžasný výkon a dosažení 4hvězdičkového statusu v roce 2023. Děkujeme vám za vaši vášeň a přínos k našemu společnému cíli udržitelnějšího světa. Těšíme se na další spolupráci a na to, co společně dokážeme. Díky vám všem.